Ahoj přátelé, vítejte opět na kanálu Zpátečka.cz, ve kterém vám ukazuju, jak žijeme a milujeme stará klasická auta a veterány. Dneska je u mě Jirka, který obvykle stojí před kamerou a pomáhá mi vůbec rozjet tento kanál s videama. Takže mu za to děkuju. Dneska jsem tady a ne tam. Dneska je poprvé tady, takže mu promiňte nějaký to přebrepnutí. Ale co je důležité, Jirka jede tento víkend se svým veteránem na veteránskou akci 300 mil zemí českou, o kterém jsem vám vyprávěl ve videu, tady si na něho klikněte, předchozím. A připravil si své auto, což jak jistě poznáte je Mercedes-Benz 230 SL V113 neboli Pagoda. No a on si připravil to auto na závod. No já ti do toho vstoupím, ještě ano. Jsem si ho nepřipravil. Nás totiž napadlo, že bychom mohli udělat hezký video o tom, jak po půl roce stání v garáži to auto bude nebo nebude nachystáno na závody. Takže to teďka budeme dělat v tomhle tom videu. A mě hrozně zajímá, Máro, jestli to auto škytne. A prdne. To bude napínavé, protože chceme zjistit, jak to jede po té zimě. Ještě s tím Jirka nejel. Zatím to jenom nastrojil a připravil na tu jízdu. A ještě to nestartoval, takže uvidíme, jestli to pojede. Tak. Ale doplnili jsme. Olej. Chladič. No, chladič jsem to chtěl říct. Chladicí kapalinu jsme dolili. Ano, pak ano. Jsme... A ještě? Pneumatiky jsme zkontrolovali. Baterku jsme dobili. Byla úplně dead, a takže teďka je dobitá. Přes noc se to nabilo. No, takže uvidíme. A od ostřikovače vodu ještě. Taky. No. To jsme všechno udělali. Podle návodu v Autotyp Classic. Takže... Jo, to je pravda, to byl takový ten zajímavý článek. No. Ano. Skvrny pod autem jsme sice našli, ale z předchozích let, takže auto teď by tec nemělo. Nic tam nekape, já tam nic nevidím. Tak to pojďme zkusit, pojď. Jdeme to zkusit. No jo, kočička jen si přede. Na poprvý. Já, super. Německá kvalita. Dojče kvality. A volno běh jak víno. No. Tak si věc. A nyní provedeme test manuálního stažení střechy a uvidíme, jestli budeme rychlejší než elektrický pohon. Start! 21:20, tyhle utíká nám čas. 21:20, to jsme na třetí, čtvrtá. Jsme nejdřív otevřít tamhle tu páčku. Pátá. Tamhle tu páčku nejdřív. Šestá. Sedmá. Osm. Devět. Deset. Jedenáct. Dvanáct. Hotelo! 13 sekund. Řekni mi ještě a našim divákům taky, jaký jsi měl zážitky z toho 0. ročníku 300 mil, protože to byla, myslím, takováhle soutěž pro tebe první, ne? Nebo? Byla, předtím jsem absolvoval pár nějakých srazů s nějakýma disciplínama, konec konců na pár, co jste organizovali vy, tak jsem byl, ale tohle byla opravdu zajímavá zkušenost, byla to těžká soutěž, vyléčilo nás to z několika neduhů, například z toho, že ta soutěž byla dlouhá, bylo to dvoudenní a my jsme nakonec nedojeli. Během 300 mil má se najet, což je nějakých 500, kolem 500. A my jsme najezdili asi 600 kilometrů. Což o to, dobrá zpráva je, že auto ten počet mailí dalo. Přesně. Úplně bez problému, ale... To je super. Ale zradili nás stěrače, protože ta soutěž se jela, jestli si vzpomínám dobře,
na konci října. V říjnu na republiku, no. Už bylo tak strašně ošklivý počasí, že padali trakaře a nám odešly servomotorky ve stěračích. Takže jsme jeli v tom opravdu ošklivým počasí a neviděli jsme 10 metrů před auto, takže jsme jeli asi tímhle způsobem. Jak Jack Kerouac na cestě. A těsně před Prahou jsme museli bohužel vzdát. Takže nultý ročník jsme nedojeli. Ale nemáte se vůbec za co stydět, protože to bylo opravdu náročný. Já jsem slyšel, že bylo pár dalších posádek, který potkal podobný osud. No, přesně tak. Také nedojeli. No, přesně tak. Ale o to více těším na tento ročník. No ale já si myslím, že to máš připravený krásně, to auto. Jestli máš i klobouk, tak si ready na soutěž. Maximálně ti můžu doporučit si nastudovat všechno o starých autech, což nevím, jestli stihneš teda dokonce. To asi nestihnu. Kvůli znalostnímu testu, že jo, protože ten tam bude. To vidí všichni, takže to neprozrazuju žádnou novinku. Něco málo znám. Něco málo znáš, něco málo se musíš spolehnout na typování a tak. Vám, drazí diváci, mohu prozradit, že chystáme s Jirkou i onboard kameru a zkusíme natočit, nebo Jirka zkusí, kromě řízení, navigace podle itineráře a hledání fotografií nebo míst na fotografiích čumízdy, protože to je taky jedna z disciplín docela náročných, tak bude muset ještě natáčet pro vás video, abyste se měli čím pobavit. Takže vy se můžete těšit na onboard a teď vám ještě ukážeme, zajedeme s autem na jedno nádherné místo, které jsme našli a uděláme speciálně pro vás záběry tohoto auta na tom místě. Uvidíte automobilové porno. Takže sledujte dál, nepřestávejte sledovat toto video. Já se s váma sice rozloučím s Jirkou. Čau. A ahoj. Nezapomeňte máčknout na odebírat a na zvoneček dolů, pokud jste to ještě neudělali. Taky se podívejte na zpátečka.cz a můžete mě podpořit na nějakým koupit nějakého trička, které tam pro vás vyrábím s veteránskými motivy. A to už je z mluvené části opravdu všechno. Koukněte se dokonce na to porno.